Zdravím všechny, já jsem Tomáš CZ a vítám vás u dnešního dílu a dneska je to díl pro kamaráda. Chtěl po mně, abych mu ukázal, jak dávat intra na YouTube. Tak jsem se mu řekl, že natočím rovnou na to video. Pro ty, kteří třeba znova, jakoby, nebo je ještě kanál, nebo mají a neví, jak tam jakoby vydávat videa, tak jsem si rozhodl, že vám to ukážu. Tady můžete vidět moji plochu toho telefonu. Takže otevřeme YouTube. Kráka parodí, to nemusíte. Tady. Když se otevřeme náš kanál, a to je můj kanál, a tady dáte tu kamerku. Také stisknete shop. Tak se to otevře. Tady můžete dát záznam a živé vysílání. A tady můžete vydat, co chcete, vidíte to? Takže já vydám třeba tady to. Tak a označím to třeba Milda. A teď to vydám. Tak, teď se to za chvilku vydá. Co se na pozvolení? Tak jo, počkáme, že se nám to natočí. A můžeme tady ještě teda dát tohle. Ještě jednou. A vidíte, takže si můžete vybrat, co chcete tam dát. Takže jestli tam třeba chcete nějaký svoje intro, tak tam víte třeba svoje intro. Jo, přesně, tak takovýhle intro. Akorát to není intro. To je normální, jo? Akorát já to najdu. Jo. Tak tady třeba zrovna nejedu. Tady. Ale jestli tady chcete vidět třeba jakýkoliv chcete, jo, tak jim to napíšeme. Třeba Trocky intro. Intro. Se napíšeme druhý kanál. Kamilaci CZ. Šup. To hodíme. Tak vidíte, že umělte to asi ještě tak 5 minut. A jo, to třeba najdu to své intro. Tady někde to video dělám hlavně pro Plexise 650, tak můžete vidět to, já vám to pak ukážu, že to mi to zaskočilo sem, kam jsem vůbec nechtěl. Jo, tak i Gibr.cz, tak tady. Musím kanál, tak. Tak a tady můžete vidět to, třeba speciál za 30 odběratelů před 10 hodinama. A pak tady nějaký ty streamy, jo, prostě. A tak, takže takhle třeba pro ty začínající youtubery. Jo, to máte takhle, že třeba můžete zahájit živé vysílání. Nebo tady něco vydat, jo, vidíte, jaké má informace. Tohleto. Hm.
než takhle, jo, třeba to hodinový. Můžete vydat. Třeba... Jo, takže tak můžete třeba vydávat. Jo, tyhle ty. Jo, takový firmy. A to. To nevím, co je. To je jedno prostě jaký písničky tomu. Jo, takže vidíte. Tady je taky to má intro. To je jako klipnu. Jo, vidíte to intro. Aha. Já bych vás jenom teď dohrát jenom s písničkou a už to máte. Stačí mít kamaráda, který dělá pro tohohle výrobce a nebo jako tady pracuje ve společnosti Virtrali, jakoby, tak vám se žene intro, no. Takže mám to intro, no. Takže asi pro dnešní krátký menší díl by to stačilo. Já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus.